Tak jo, zdravím vás, jsem tu zas a máme tu zase jména. Budeme pokračovat tam, kde jsme minule skončili. Jestli si pamatujete, tak minule jsme porazili prvního bossa a získali jsme první masku ze 4. No a dneska budeme pokračovat dál, a to do levelu Menhir Hills. Tenhle level, opatrně. Tohle místo je chráněno chodícími mušlemi. No, fakt jsou to mušle. Řekl jsem, že by bylo... Slyšel jsem, že je možné ochočit. Díky za tip. V pohodě. Tak fajn, takže... V podstatě tyhle mušle jsou taky otravný běžící raketky, který nás furt honí, až budeme před nima furt zdrhat. Tak se unaví a my na ně budeme moct nasednout a jezdit na nich. Což se nám může hodit. Když se budeme chtít dostat na nějaké místo, kam se jinak nedostaneme. Tak. Jak se pouští zase. Status screen. To jsem to nehrál nějakou dobu, jak se to nepamatuju. Myslím, že to je. No nevadí. Tak jo, využijeme mušly. To je poběž, parchante. Jo. Když smažme mezerní, tak zrychlíme. Výborně. Bravo, přišel jsi na to, jak jezdit na mušli. No. Jo, to jsou keci. Fajn, tak to už je druhá klec. Vojenská akademie. Prosím, respektujte. Potřebuji totálního ticha. Aby se kadeti mohli soustředit. No jo. Kašle na to a dejme mu rozbít lamu. Piráti. Tak, pojď. Fajn. Myslím, že pohoda, takže co máme tady? A trochu klícka, takže fajn. To bysme měli. Tak fajn. A jsme na další části levelu. Kde, jak je vidět, budeme zase muset jezdit po mušli. A zároveň tu jsou nějaký lumíky poschovávaný, takže se bereme. Hop. A. Nějak teda bych řekl nějaký novinky zase. Tak. Jo, dneska kdy nahrávám tenhle díl, tak je 30.10. A asi se ptáte, nebo ne ptáte, ale řeknu vám nějaký hry, který mají teď vyjít v nejbližší době, nebo který vyšly, tak na který se těším. Takže, no, no, bude to asi, se to rozkecá docela, ale, no, nejvíce těším úplně ze všech her, který mají vyjít do konce roku, na The Legend of Zelda Skyward Sword, protože Zelda hry jsou prostě skvělý, a u normální barvy, a baví mě, hrál jsem v podstatě všechny ty 3Dčkový,
takže... Takže samozřejmě Skyward Sword nesmím nechat být jen tak. No hlavně jako co jsem, nebudu spoilerovat, ale co jsem tak o tom čet, že já sice nemám rád spoilery, ale když prostě vidím nějaký článek o tom Skyward Swordu, tak si ho stejně přečtu. No a musím říct, že se tam asi bude hodně věcí zajímavých v té hře a vypadá to fakt dobře. Hlavně se těším na to ovládání a na bose. Jako vždycky, prostě klasika, dungeony jsou nejlepší. No, takže to je tohle z toho. No a druhá hra, na kterou se těším, je Rayman Origins, která teda vyjde na konzolích, stejně jako ta Zelda, ale možná i na PC. Tak to bylo trošku fail. No, ale hlavně, protože to je další pořádná hra s Raymanem po kolika letech, když teď vycházely jenom ty Raving Rabbids, nebo jenom sami zajíci nebo králíci. To byla nuda, jak se vyně ty hry docela. Nebylo to ono prostě. A tréninkové centrum elitních jednotek. Nebezpečí. No jasně. Tak jo. No takže to je asi tak. Potom mě docela zaujali Xenoblade Chronicles. Navíčko taky. Což vypadá docela dobrý RPGčko. Ale... Co? Tak to dneska nedávám vůbec, tyjo. Já to posrávám strašně. Bude asi tím, že to zase nahrávám v noci, jako vždy. A čekat. Byla chyba. Šup. No nic. Sebereme lumík. Když to bude asi saveovej, ne? Tak ne, normální. A to je ta elitní jednotka. Tohle. Teda jako jsme moc nepředvedli. Elitní jednotka. Hadr proti Raymanovi. Bezva. Tak, co tu máme? Dobrá chybka. Rozpadlý kusy robopirátů. Clarku, tak to ty jsi zničil všechny ty piráty. Jenom 20 piráty proti tobě, neměl šanci. Ahoj. Přítelíčku, chceš si dát páku? Ale nevypadáš moc dobře. Jsi zraněný? Musel jsem spolknout něco. Zkaženýho. Fakt, jo. Aby mi bylo líp, potřebuji nějaký elixír života. Wow, tak vůbec ti asi donést, co? No jasný. Je schovaný poblíž vchodu do močálu probuzení. A pamatujete si? Na místě nazvaném Jeskyně špatných snů. Nezapomeň to jméno, nebo ti strážce do nic nepustí. A takže teď už si, jestli si to pamatujete, tak už víte, jak se jmenuje to místo, kam nás nepustila taková ta příčera s jedním okem, z který jsem měl dřív bobky. Jeskyně špatných snů, nezapomenu, jdeš tady, jdu do močálu pro elixír, no jasně. Díky kamarádičku. No. Takže Clark je na tom hodně blbě, mimochodem to je škoda, že ten Clark třeba není v dalších pak jako dílech Raymana. Protože jako mi přijde jako docela pohodová postava, ale tak hlavně, že tam je aspoň ten Globox. No takže, to by bylo všechno v tomhle díle. Saveovat to nebudu ještě, že nejdřív zkontroluji, jestli se to nahrálo pořádně. No a protože to je v podstatě konec jakoby levelu, dál jsme se zatím v něm nedostaneme, protože bude muset jít Jeskyně špatných snů, která pravděpodobně bude na dvě epizody rozdělena, takže to je jedno z nejdelších kol v celé hře. Tak se s vámi loučím a uvidíme se v dalším díle. Mějte se zatím pěkně.